stupid. On je vždy svelící, ale jako jenom amatérský, ale že by měl, ale to už je tady jako ani mezi má to ale nízký sajt. Vy jo, všetci chudáka strašíte, on pak to dostane to podné. Ta čtyřkolka, co tam je na těch balonech? Jo. To je pěkná, no, nebo jako taky kouká. Thank you.
Tak to nedělej, Rusi, ale nebo tě zhodí ještě. Ale tam na prečo, ne na mne.